Zdravím vás. Minule jsme vám poradili 10 rad, jak správně natočit firemní video a nyní si je rozebereme. Než začneme, tak bych vás ale rád upozornil, že následující vychytané informace vám přináší produkční společnost The Company. Jako první při výrobě videa musíme myslet na našeho diváka či uživatele. Proto hned, jak určíme cílovou skupinu, začneme přemýšlet, jaký obsah ji bude zajímat, pak poladíme formu a nakonec vyřešíme finance. Každá firma cílí na někoho jiného. Tomu odpovídá i obsah a forma videa. Někdo potřebuje prodejní video, jiný zase videonávody, nebo čistě jen posílit značku image spotem. Vždy ale musíme hned na začátku definovat, pro koho je video určené a jak je budeme publikovat. Například výrobce zubařských křesel, ten asi nebude točit fany virálové video zacílené na širokou veřejnost, protože se to jen těžko vyplatí. Naopak může natočit jednoduché odborné produktové video, které sice uvidí necelá stovka uživatelů, ale díky přesnému zacílení bude 90 diváků videa zubním lékařem nebo majitelem kliniky a ti si občas nějaké zubařské křeslo koupí. Když víme, kdo je náš divák, odkud přišel a co hledá, dáváme dohromady obsah, který mu chceme sdělit. Obsah by měl divákovi přinést informace, které hledá, které mu můžou nějak pomoci, anebo jej má pobavit. Nejlépe fungují videa, při jejich sledování si divák alespoň jednou řekne: Wow. Takové video je dokonce ochoten sdílet, no a o to nám jde. Pozor, vždycky musíme u videa definovat vzkaz, takové vybídnutí k akci, aby bylo divákovi jasné, co má po videa udělat. No tak a zde většina firm končí a nechávají kreativní práci na produkci či agentuře. Ty zpracují návrhy a klienti vybírá. Tady ovšem vzniká spousta chyb a nedorozumění. Výběr a hodnocení těchto návrhů je vždy subjektivní. Každý má jiný vkus, jiné zázemí a jiný humor. Proto by se mělo rozhodovat dle charakteristiky cílové skupiny. Tady se opět ukazuje, jak důležité je znát svoji cílovku, no a vůbec nejlepší je najít ve svém okolí někoho, kdo patří do naší cílové skupiny a na něm si vše otestovat. Sledujte nás dál.